Dobrý den. Tento příspěvek by se mohl také jmenovat Pokrok nezastavíš. Každé odvětví se totiž vyvíjí. Manažeři se dnes místo kanceláří schází na videokonferencích pomocí virtuálních schůzek přes počítač. Doktor píše pacientům recept na léky přes SMSku. A realitní makléři? Ano, i realitní makléři využívají některé inovace moderní doby. Počínaje podpisy smluv přes mail, přes videoprohlídky, webové stránky nemovitostí a konče prohlídky nemovitostí na dálku přes internet. Ano, přes internet. Jedná se o virtuální prohlídky, nebo také 3D prohlídky. V zahraničí možná déle a u nás v České republice za poslední rok také čím dál častější jev. Jako názornou ukázku se podívejme na virtuální prohlídku rodinného domu se zahradou a bazénem. Velká výhoda 3D prohlídky spočívá v možnosti projít si nemovitost do detailu ještě před osobní prohlídkou. Sem přichází již připravení kupující, kteří mají většinou již velmi vážný zájem. Kupující se tak může lépe zorientovat. Prodávající dostává do své nemovitosti více vážných zájemců. Odbourává se tím nešvar známý jako realitní turisté, anebo také zájemci poptávající úplně jinou nemovitost, která z fotek nebyla tak úplně zřejmá. Že si něčeho kupující nevšiml při prohlídce a těsně před podpisem chce ještě další slevu, to tím pádem také končí, odpadá, jelikož na 3D prohlídce vidíte vše jasně a zřetelně. Každá prasklinka je vidět. 3D sken poskytne větší komfort, bezpečí kupujícím, zprostředkovateli šetří čas a prodávající má jistotu, že nic nezatajuje. Používá nejmodernější nástroj pro prodej nemovitosti, která zvyšuje zájem i celkovou tržní cenu. A v neposlední řadě také šetří čas. Z dobrých fotek zjistíte lecos, ale 3D prohlídka poskytuje úplný a dokonalý přehled o nemovitosti.